Já se jmenuji Václav Steiner a předně jsem rád, že vás tady všechny vidím zase po dlouhé době. Přece jenom to dívání se jenom do monitoru minule bylo dost takové nepraktické. Já vám budu dneska povídat, a je to trošku změna od posledních let, kdy jsem většinou povídal něco o Anycastu, o síťové infrastruktuře a tak dále, tak dneska zabrousím do jiné skupiny, tím, čím se zabývají administrátoři, a to jsou nějaké novinky technické v infrastruktuře Fred a moje ID. Já mám tu svoji přednášku, rozdělené na takové dvě části. První je o tom, jak jsme vlastně dělali poměrně velkou část nebo velké zásahy do té infrastruktury, což byly typicky nějaké upgradey a k tomu nějaké novinky, co jsme samozřejmě nedělali jsme pouze takovýhle neviditelné věci, ale i věci, které uvidíte, a budou o tom ještě určitě minimálně jedna přednáška. A v té druhé části trošku takové rozkreslení nebo rozkrytí toho, jak jsme přicházeli na Docker u některých služeb. Ten první slide, takový možná pro většinu nezajímavý, ono každý asi admin ví, že upgrade je, nebo jakýkoliv upgrade je vlastně nezajímavý, že to není vidět, ale my jsme stáli vlastně tento rok a začali jsme už loni na konci, před tím, že vlastně potřebujeme upgradeovat poměrně velkou část infrastruktury, v podstatě celou infrastrukturu, na které běží vlastně Fred a moje ID. Takže my jsme vlastně se už od toho konce roku, primárně od toho začátku, jsme řešili opravdu upgradey de facto všeho. Přecházeli jsme na Ubuntu 20, což je aktuální LTS-ková verze s podporou 5 let, a Debian 10/11. Píšu tam záměrně 10, ačkoliv samozřejmě 11 už je venku nějakou dobu, ale začínali jsme ještě začátkem roku na 10. A aby jsme těch upgradeů neměli málo, tak jsme vlastně ještě si k tomu přidali upgrade databází PostgreSQL, kde jsme přecházeli na 13. Já tady záměrně píšu takové poměrně možná divné číslo, že nás čekalo upgradeovat 99 virtuálních nebo fyzických serverů. Čili tam je poměrně vidět, myslím, ten rozsah, že to opravdu nebylo na chvíli a řešili jsme to celý rok. Ono je to proto, že vlastně máme 3 produkční prostředí, což asi není novinka, my to všude říkáme, píšeme, a máme prostě 3 datacentra a je to prostě nějaká ochrana, bezpečnost, aby při nějakém výpadku jednoho z nich, který nemusí být zrovna naší vinou, jsme mohli ty služby spouštět jinde. Takže my máme vlastně 3 produkční, 1 veřejné, jeden veřejný test, což je takové testovací prostředí pro registrátory a implementátory moje ID, aby si mohli ty novinky, které budeme nasazovat do produkce, vyzkoušet předem a připravit se na ně na svých systémech. A pak máme ještě 3 interní testy, což je standardní testovací prostředí pro vlastně ten vývoj a testování u nás, a 2 takové adminsky testovací prostředí, což jsou vlastně prostředí, které používají admini primárně k tomu, aby si nacvičili všechny ty změny, připravili se postupy a pak to dali na první dobrou do produkce. Takže my jsme vlastně udělali hodně serverů, hodně jsme jich upgradeovali, zbývají nám ještě 2 databáze, jednu stihneme do konce roku, což je ta Freddy, čo je ta databáze hlavně registru, a na příští rok si patrně necháme tu databázi s těma logama. Abych nemluvil jenom o tom, že to je něco nezáživného, že to jsou jenom upgradey. Jedna z takových věcí, které jsme připravovali a bude o ní hovořit Vlasta Zima po mně, je Fred Messenger. Já jenom opravdu velmi ve zkratce, myslím, že nachystal obrázek jenom z toho zase adminského pohledu. Vlasta tam bude to rozebírat velmi detailně. Je to vlastně nový systém pro odesílání zpráv. Ono to samozřejmě jako současně to funguje, ono to funguje všechno na backendovém serveru, který je vlastně největší ze všech, nebo nejrozsáhlejší co do těch služeb, ze všech těch našich serverů. A cílem právě kolegů z vývoje bylo ten Messenger vlastně vyjmout, udělat z toho nějaké nové service, to přepracovat, nebudu předbíhat. Pro nás to znamenalo zase nějaké nové servery, vlastně 2, Secretary server, Messenger server, k tomu nějaké databáze Postgresí. Když to zase sečtu, tak už jsme na 16 kusech serverů navíc.
Mě se kolegové smáli, že 99 serverů, což je na prvním slajdu, je takové divné číslo, tak já jsem říkal, bude jich víc a vlastně už jich je přes stovku. A na tom obrázku se můžete opravdu velmi zjednodušeně podívat, jak vlastně to z toho, řekněme, serverového nebo adminského pohledu funguje. Nějaký secretary server, kde jsou templatey, je tam nějaká synchronizace těch data fileů. Zase jako na ty ostatní instance, samostatně vydělený messenger server, který má taky databázy, je tam nějaké napojení. Myslím, že o tom vás to bude povídat poměrně obsáhle. Co můžu slíbit a co je určitě naplánováno, je, že vlastně ty odesílače, které se tam používají, budeme do konce roku teda mít nasazené v produkčním prostředí. To byl messenger. Další věc, kterou jsme chystáme, ještě na ní pracujeme, je Fred AKM. Jsou to zase nové servery, já už to nepočítám, kolik jich je, ono jich bude zase víc. Kdo neví, co je AKM, jenom v rychlosti připomenu, je to nějaký automatický key management pro DNSSEC. Znamená to vlastně tak, že pokud chcete automaticky řešit rotaci KSK klíčů, máte na to nějakou připravenou infrastrukturu, máte správný DNS server, který vám to dělá, tak můžete publikací specifických typů záznamů CDS a CDNS key oznamovat k nám do registru, že vlastně máte nové KSK klíče nebo že je chcete rotovat. Existuje tam nějaký mechanismus, který vlastně ve finále zjednodušeně řečeno zařídí, že se to KSKčko objeví na zřazené zóně a vy máte DNS sekunční. Ta změna u toho AKM je poměrně, řekl bych, větší než u toho Messengeru. Zase ta část celého toho AKM běžela na backendu. Teď teda nově se do toho zapojuje nějaká RabbitMQ, respektive RabbitMQ v klastru, tak abychom zase dodrželi tu naši strategii mít všechno třikrát v produkci a provázaný mezi sebou. Takže ta velká novinka je tam ten RabbitMQ Message Broker. A ta druhá je vlastně, že máme víc těch workerů, kde my počítáme s tím, že ty worky budou běžet v různých autonomních systémech. To znamená nejenom v naší síti, ale i prostě v jiných, tak abychom trošku zase i více zlepšili jakoby tu bezpečnost nebo ten výpadek nějaké části té infrastruktury. Takže to je AKM, je tam zase jako nějaké servery navíc, nějaká databáze, zase je to Postgre, zase je to v klastru, tak abychom dodrželi všechny ty věci, jak jsme zvyklí. Ještě si tady zmíním jednu novinku, a to je nějaké vylepšení monitoringu databází. Primárně používáme Postgres. Tím, že nám ty databáze přibývají a je jich čím dál tím víc, tak už opravdu má smysl mít nějaký sofistikovaný monitoring. My jsme s kolegy bádali, jaké jsou možnosti. Samozřejmě v tu chvíli je užitečnější použít něco, co už je připravené, hotové. Narazili jsme na řešení PGWatch 2. Pokud neznáte, je to, řekněme, když to úplně zjednoduším, vy si stáhnete z Docker Hubu Docker image, která obsahuje všechny ty komponenty, které jsou na obrázku. Ten Docker pustíte a máte vlastně dispozici, kromě nějakého konfiguračního managementu nebo konfiguračního webíku, administrace, kde vlastně definujete ty cílové databáze, tak máte připravený pohled v Grafaně a vlastně vám stačí udělat nějaké kroky přímo v těch databázových instancích, to znamená vytvořit uživatele, dát mu nějaká šikovná práva, samozřejmě dostatečně osekaná na to, aby ten účet nešel zneužít a nedělal vrajty, respektive inzerty a podobné věci. A on prostě jako vyčítá ty data, všechny ty statistiky a pak vám samozřejmě kreslí různý grafy, umí sledovat metriky zatížení procesoru, disku, samozřejmě dlouhotrvající dotazy a spoustu různých zajímavostí. Existuje demo, takže se určitě se doporučuji podívat, pokud řešíte nějaký monitoring Postgresu. Je to poměrně šikovné, není to ani náročné na nějaké hardwareové prostředky, nám to běží na nějakém jednom velmi jednoduchém virtuálu, kde vlastně asi to nejdůležitější je, nebo to co potřebujete zachovat, je vlastně prostor pro databázy.
ve které jsou vlastně pro tu interní databázi toho projektovače, kde jsou vlastně uložené všechny ty data. Takže tam jediné, co roste je prostor na disku. Oni mají vypočtené nějaké, řekněme, vzorečky, máte tolik a tolik databází, máte nějakou retenci dat, to znamená, že tam nemáte prostě rok stará data, což jako nemá smysl, tak bude to vám jako vypočtou, kolik to bude tak asi zabírat. Říkám, je to poměrně zajímavé a i tak se nám podařilo poměrně už dost věcí odhalit, nějaké performance věci a třeba dlouhotrvající dotazy v testovacím prostředí a tak dále. Hezké, jednoduché. Tak, jsem v druhé půlce té mé přednášky, já jsem to pomenoval přichází do kr, nebo možná podle té velryby přijíždí. Je to vlastně taková druhá velká věc, kterou jsme si řekli nebo naplánovali na tenhle ten rok a jelikož jsme s tím vlastně začínali a celé jsme to vlastně jako vymýšleli od nuly, tak jsme řekli, že pro nás bude jednodušší začít frontendem a frontendem tedy jakoby těma nejzákladně nebo těma nejdůležitějšíma službama, které máme, což je moje ID a weby. To web je takové možná trošku fádní, my tak prostě pomenováváme ty servy, které řeší ty naše důležité interní weby typu Nik.cz a doménový prohlížeč, pokud používáte a všechny takové ty weby, které souvisí s registrem nebo prostě s naším sdružením nebo s moje ID. Pokud se budete ptát na Freda, jestli ho chceme dokerizovat nebo ne, zatím tom tak jako uvažujeme, ale určitě zatím nemáme žádný plán, že bychom řekli, že příští rok uděláme docker třeba messengerem nebo tak. Jako zatím se to ještě necháváme otevřený, taky potřebujeme získat nějaké další ohlasy z toho, jak to používáme zatím na těch webových službách. Tady mám takhle na takové dokreslení, no to je trošku, to možná zvětšil moc, jak vlastně fungovala ta původní infrastruktura toho web serveru, čili těch prostě serverů, které řeší ty naše interní věci a moje ID serveru, prostě byl moje ID. Všecko to byly typicky fyzické servery, které prostě měly nějaký firewall, nějakou synchronizaci datafilů mezi sebou, tak aby to prostě jsme mohli v případě výpadku přepínat ty služby do jiné lokality. Používali jsme tam, řekněme, asi standardní věci, Nginx nebo Apache, webový server. Jelikož jsou všechny ty aplikace psané v Pythonu, tak samozřejmě nějaký uvozový proces, poštovní služby a tak dále, ty průběžně kynou, jak je potřeba vždycky bojovat proti spamu a nasazovat další věci, typu OpenDocum a podobně. Takže to je takový, řekněme, stejně jako standard těch serverů. Používali jsme tam memcache na nějaké ukládání sessions a Postgres databázi, která byla vlastně lokální a byla navázaná replikace mezi těmi třemi servery. Takhle to bylo v obou případech stejné, tam se to nelišilo. V podstatě jediný velký rozdíl byl, že vlastně na tom webserveru běžel, a záměrně říkám běžel, Unixový Whois, to je takový ten Whois, když si dáte do command line Whois něco, tak to je přesně on, který vám odpovídá. Tak kvůli němu tam třeba byly nasazené takzvané rate limity, tak aby to nemohl nikdo zneužívat kvůli nějakému dosování. To byla taková jako změna. A samozřejmě, aby ty tři servery mezi sebou fungovaly, tak jsme používáme UCARP, KeepAlive.d, cokoliv znáte, taková standardní věc, abyste si mohli přesouvat mezi těmi servery takzvanou VIP adresu a vždycky jste měli ten jeden nahoře. Kdybych to měl takhle zakreslit do jednoho obrázku všechno najednou, tak to vlastně vypadá nějak takhle, jak jsem říkal, tři servery, replikace databází, synchronizace datafilů, nějaký UCARP a vlastně na tu UCARPovou adresu přichází ty požadavky od uživatelů. Asi vám je z toho jasné, že vždycky používáme jednu master instanci, dvě slave, čili to není tak, že by běželo všechno najednou a máme na to nějaké mechanismy, abychom dokázali to přepínat snad co nejrychleji, aby to bylo co nejméně poznat. Ono to má spoustu neduhů, ale i ty neduhy, i třeba
tu nepříjemnost toho, že vlastně jenom jako jeden master a dva slavy. Jsme se vlastně snažili řešit těma dokama nebo aspoň se přiblížit k tomu řešení, aby jsme to mohli pak třeba dělat lépe. Když zmíním jenom takhle okrajově, co vlastně pro nás ten docker znamená, tak nečekejte žádné Kubernetes a velké jako řešení. To jsme řekli, že bude pro nás jako zbytečný kanon na vrabce aspoň ze začátku, protože představa, že chceme zdokerizovat nějakou část služby, a my jsme si tehdy řekli, že během prvního Q tohohle roku zdokerizujeme moje ID, když to bude v pohodě, když to bude fungovat, budeme pokračovat dál. Představa, že někdy ke konci roku začínáme s Kubernetes a všechno se to učit a poměrně to jako opravdu znamená hodně velký know-how, tak bychom asi z Q1 neudělali nic. Možná bychom si Kubernetes provoznili v testu, ale tím bychom nesplnili to, co jsme si řekli. A možná by nebylo docker žádný. Takže my jsme se rozhodli pro nějaký úplně minimum. My ten docker stavíme na swarmu, takže takové ty standardní legrace typu docker compose a tak dále. S tím, že se zase snažíme ty služby rozdělovat. Takže jako, když si vemu teď třeba moje ID, tak moje ID má zvlášť Nginx, má zvlášť UVSG a má zvlášť další věci. Tak, aby to bylo prostě minimalistický a dali si ty věci průběžně upgradeovat, když je potřeba. Používáme tam Haproxy, a to zatím jenom z jednoho důvodu, a to je, že my tím terminujeme IPv6. Kdo z vás používá Docker, tak ví, že ta IPv6 tam není úplně jako komfortní. Ono to nějakým způsobem jde, ale přišlo nám potom jednodušší a možná bezpečnější si tam nasadit tu Haproxy a na ní terminovat tu 6 a pak jet teda 4. Hož, asi není úplně ideální, ale aspoň to funguje poměrně bezpečně. Ta Haproxy tam vlastně nevadí, my třeba příští rok uvidíme, abych nepředbíhal v přednášce, použijeme zase něčemu dalšímu, zatím je terminování. Kromě té Haproxy na těch serverech běží traffic, je to taková poměrně šikovná věc, můžeme tomu také říkat proxy server. Jednak na tom trafiku terminujeme SSLka, to znamená, že všechny ty certifikáty, které tam dostáváme, jsou vlastně v konfiguraci trafiku, je tam i konfigurace všech konfigurací šifer a podobné věci, tak aby když si zkusíte SSL Labs, takový ten oblíbený web, jestli tam máme A+, a možná A100+, nevím, tak všechny ty nastavení těch šifer a jestli to je TLSV 1, 2, 1, 3 a podobně, tak to se všechno řeší v tom trafiku. A ten tam vlastně slouží k tomu, že on zprostředkovává jakoby tu komunikaci do těch kontejnerů. On tam má nějakou logiku, že prostě ví, kam to má poslat. Můžeme pak případně probrat, koho by to zajímalo. A samozřejmě ta nejdůležitější součást je Docker registry. Začali jsme používat Portus, teď trošku zkoušíme to nahrazovat za Harbor, který se ukazuje, že je trošku šikovnější. Zkrátka je to Docker registry pro ty naše image, abychom to opravdu měli co nejjednodušší a měli to samozřejmě kde brát. Když zkusím vizualizovat tu novou infrastrukturu, tak je tam poměrně hodně změn. Ta jedna změna u toho webserveru je ta, že jsme řekli, že Unix Whois oddělíme, že ten nemá smysl dokerizovat. On je to vlastně Apache a modul Whoisovej, takže tam je jako fakt zbytečný z toho dělat docker, tím spíš, když se moc ani nemění. Stejně máme cíl, tak jak používáme RDAP, nebo doufáme, že postupně ten RDAP zvítězí a ten Unixový se nebude tak používat. Kdo ví, je to hodně stará implementace. Takže my jsme vlastně oddělili Unixový a všechno, co zbylo, jsme zdokerizovali. Takže tady na tom obrázku je pěkně vidět, že tam je ta Haproxy traffic, za tím je Docker, tam jsou ty jednotlivý kontejnery, ať to jsou weby typu NixCZ, intranet, dominový prohlížeč, RDAP, webové redirekty a tak dále. Celé je to vlastně ve virtuálu, protože pokud víte a používáte Docker, tak on si rád sahá do těch IP tableů, do toho firewallu lokálně a v tu chvíli je nešťastné, abyste ten firewall měli přímo u toho Dockeru. Takže v tu chvíli jsme řekli, dobře, tak uděláme virtuál, použijeme ty fyzické stroje, co máme zatím, bez nějakých změn a jenom tam prostě rozjedeme v nějaké virtualizaci, což je aktuálně KVM,
poměrně oblíbený. Takže tam rozjedeme ten Docker, firewall bude nad tím, na úrovni toho hypervizoru a ať si tam Docker s těma IP tablema dělá, co chce a nemusíme to řešit. Takže ten si tam takhle hoví v podstatě. A jsou tam vlastně dvě velké změny. Tak jak jsem ukazoval na těch předchozích slajdech, měli jsme tam ty Postgresy lokální, což je jako jedna z poměrně hloupých věcí k tomu, když chcete ty Dockery dělat rychle a chcete to nějakým způsobem rychle jako upgradeit, různě škálovat a třeba i ty lokality rychle přepínat. My, když jsme chtěli jako v tom původním řešení připnout lokalitu, tak to znamenalo, že musíte to zastavit a děláte to většinou řízeně nebo v rámci nějakého testu. Musíte zastavit, musíte myslet na ten Postgresí cluster, že musíte promoutovat mastera ze slave'a, máte tam tu memcache, kterou taky musíte nějakým způsobem synchronizovat, což je spousta problémů, který vám jako to zesložití a vlastně vám to prodlouží tu dobu potřebnou na tu odstávku. Takže my jsme právě, když už máme když už budeme mít ty Dockery, jsme si řekli, tak ten Postgres vyčleníme do nějakého nového klastru, ideálně do nějakého úplně jiného, než je klaster s Freddy databází a s tou logovací, takže proto vzniknul nový klaster. Já mu říkám klaster pro mini aplikace, to nejsou mini aplikace, ale vlastně začali jsme do něho dávat databázy moje ID, databázy mobilního klíče, databázy Painového nebo platebního modulu, webu a tak dále. Je to takový jako další klaster navíc, tudíž jsme se zbavili jedné takové koule u nohy, která nám trošku to jakoby zesložitovala. A druhá byla ta memcache, kdy jsme řekli, tak zkusíme použít něco podobného. Ukázalo se, že Redis je asi na to nejvhodnější. Kolegové vývojáři jako nebyli ani proti, že to dokážou jako přepnout poměrně jako dobře. Takže jsme memcache nahradili za Redis taky v nějakém klastrovém režimu. Takže když to takhle vemu vlastně v celku, tak krom toho, že tam máme nějakou synchronizaci datafilů, Redis se synchronizuje taky sám, Postgres je mimo, takže my teďkonc, když bychom chtěli a byli jsme na to ready, tak dokážeme prostě úplně krásně jednoduše přepínat ty lokality, nasazovat Docker a tak dále a máme to poměrně jednoduché. U toho moje ID je to vlastně podobný setup nebo podobný, úplně stejný. My tam vlastně jsme si udělali, řekněme, nějaký návrh toho, jak ten KVM virtuál má vypadat, co má obsahovat. A vlastně on se liší jenom tím, co tam běží v těch dokrech. Takže na jedné straně běží moje ID věci, na druhé straně běží webové. Tak, je tam ještě taková jedna taková malá vlaštovka, že ty fyzické servery, tím, že jsou hypervizory, nic nedělají, kromě toho, že hostí ty virtuály a mají tam nějaký bridge, tak jsme řekli, proč je nemít six only. Takže to jsou jedny z prvních serverů, který jsme začali dělat pouze IPv6 only, protože proč ne? Česku máme rádi a bylo zbytečné na to používat čtyřkové adresy, protože tam opravdu nejsou důležitý. Takže to je ta nová infrastruktura. Takhle to vypadá zase v tom obrázku v celku. Je tam vidět ta změna s tím Postgresem. Pořád jsou to tři lokality, pořád je tam jeden master a dva slavy, ale záměrně píšu zatím, protože my jsme se tím vlastně přiblížili k tomu, že bychom chtěli a rádi zkusili to nějakým způsobem ještě dotáhnout tak, aby už to nebyl jenom jeden master, ale byly ty lokality tři, všechny funkční. Upgrade Postgresu proběhl taky na 13, Redis Cluster jsem zmiňoval. Co byly ty přínosy? Já myslím, že to je takové to, nebo aspoň pro mě to bylo to nejvíc, tak prostě jako ta největší feature, že vlastně ty přínosy přechodu na Docker jsou, že to je vlastně nasazí na jeden klik, jo, ale zase mi neberte za slovo, ale když si vzpomenu, co to znamenalo nasazovat nový release moje ID, respektive co to znamenalo ho vlastně testovat, kdy vlastně v tom okamžiku museli spolupracovat vývojáři, admini, testeři, vývojáři udělali nějakou změnu, admin to nasadil, tester to vyzkoušel, zjistil jako jinou chybu, takže zase takhle to kolečko probíhalo pořád do kolečka. My tím Dockerem jsme vlastně z toho procesu, aspoň toho testování, minimálně zatím, vlastně i trošku z toho produkčního, vyjmuli ten subjekt těch adminů, takže
Takže vlastně se to vzrychlilo, protože teď jako místo jakoby tříčlenýho máte dva a jakmile prostě se udělají nějaké změny, nějaké úpravy, ono se to vlastně v mozovkách, řekněme, samo vybildí, samo se všechno udělá, udělají se tam nějaké celé testy a pak ten tester prostě přijde do toho GitLabu, jak je to na tom obrázku, a řekne si jasně, je to tenhle ten tak, je to jako v pohodě, tohle to chci nasadit a okliká si ty jednotlivé jako řádečky a ono se mu to vlastně do toho testu nasadí, nahodí a on testuje. Takže Admila nepotřebuje, je to vlastně i ten jakoby takový plán do budoucna, nebo on už to samozřejmě trošku probíhá, že v té produkci si to nasazují vývojáři sami a postupně chceme na to přejít, aby ty adminy nepotřebovaly ani v produkci. Takže myslím, že to je velká úspora času nejenom u adminů, ale vlastně u všech. Tak, jsem na konci. Plány na příští rok. Jsem to už trošku zmiňoval, to s těma instancema, že master slave, moje ID. Bychom opravdu chtěli příští rok to moje ID pustit ze všech lokalit. To znamená dořešit ten v fouzovkách cluster a prostě neřešit jenom jednu lokalitu, ale mít všechny tři nahoře, mít tam nějaké proxy, něco, aby tam řešili mezi sebou nějaké úložiště, cokoliv. Budeme na tím, myslím, příští rok hodně přemýšlet a mohlo by nám to pomoct jednak i s těma releasema, že to nasazování bude opravdu bezbolestné a zvýšíme si tím i možnosti těch přístupů od uživatelů. Určitě budeme spouštět to nové AKM. Uvažujeme zase nad nějakým vylepšením HA Postgresek databází, už jich máme tolik. Jedna z úvah je implementace patrony, ale to může být cokoliv jiného. Uvidíme. A bude nám tam zbývat z těch upgradeů všech těch operačních systémů a databází jenom ta jedna z těch dvou. Myslím, že jednu stihneme ještě do konce listopadu. Tak já vám děkuji za pozornost. Ještě než Vilda předá slovo. Já tady ten slide nemám, ale chtěl jsem vás vyzvat, pokud někoho tenhle ten svět dokrů a podobně zajímá a chtěl by nám s tím pomoct, tak se klidně ozvěte. Rádi si o tom popovídáme. Děkuji. Já ještě... Děkuji. Vypnu na off teda. Tak já děkuji Vaškovi za prezentaci. Ještě než teda předáme slovo Vlastovi, tak máme na slajdu tři dotazy. Takže poprosím režii. První, jak řešíte patch management Docker Images? Spoléháte na tvůrce imageů, nebo si všechny stavíte od nuly sami? Jasně. Jako úplně od nuly? To je spíš možná dotaz na vývojáře, ale nevidím to úplně tak do detailu, ale staráme se o to sami, protože minimálně, nebo samozřejmě se využívá nějaká základní image, ať je to nějaký minimalistický Debian nebo Alpine Linux, což je tak, jako velmi oblíbený v těch dokrových imidžích, ale určitě se snažíme řešit, a to je vlastně i ten druhý dotaz, tak, abychom tam neměli staré verze OpenCSL nebo Nginxu, čehokoliv jiného. Takže to je určitě jedna z těch, řekněme, nějakých workflow, který na tom taky pracují, aby to nebylo tak, že uděláme jednu image, odreleaseujeme a ta tam je půl roku a vůbec neřešíme tyhle ty věci, protože dřív to samozřejmě řešil admin v rámci pravidelných updateů, ale teď je to spíš u těch vývojářů, takže řešíme a ono to vlastně souvisí i s tou druhou otázkou. Tak, jestli jsem zodpověděl i druhou, tak děkuju. Snad stačí. Komentář není nic jednoduššího, než se ozvat podpora@mojid.cz. Rádi se s vámi domluvíme.